Kuby, vítám vás u svého spoilerového pokecu k filmu Terminator Dark Fate, alias Terminator Temný osud. Což teda znamená, že to budou pouze hlavní spoilery, jo? Takže pokud jste film neviděli, zbytečně byste s tím kazili docela zážitek z filmu, že jo? Takže, ještě jednou upozornění, spoilery přijdou za 3, 2, 1 teď, takže pokud jste nevypnuli, vaše chyba. Takže, film teda začíná nějakýma záběrama z Terminátora 2, kdy tam Sára mluví o tom, jak byla ještě v té psychiatrické léčebně, takže to jsou nějaký archivní záběry, kdy jsem si říkal, ty vole hustý, tak to se mi líbí, úplně teď cítím tu dobrou atmosféru z toho. A pak tam teda máte, co se dělo přesně po, no ne, teoreticky přesně, asi rok po konci dvojky, jo, kdy máme teda místo, nějakou pláž nebo co, nějaký bar tam, vidíte tam omlazenou Sáru i Johna. První, co jsem si úplně řekl, ty vole, Linda Hamilton jako omlazená Sára vypadá relativně dobře. Ne zase něco třeba ve stylu jako třeba u Disneyho byl ten omlazený Nick Fury, a nebo třeba Will Smith ve filmu Blíženec. Když tak přemýšlím tím, tak možná černoši jsou líp omlazený digitálně než třeba bílý, ale to je jedno. No, takže Sára vypadá dobře. John, tam si nebyl tak úplně jistý, nevypadal úplně jak Edward Furlong, i když samozřejmě to byl on, jo? Byl hypovaný už celou dobu. Hlavně ten účes a vlastně měl i stejný oblečení, jak jsem říkal, jo, tady John, dobrý. A pak tam teda přišel T-800 jako Arnold, když jsem si říkal, ty vole, nejsem si úplně jistý, ale vypadá jako by hodně strašně gumově a upřímně jsem přemýšlel nad tím, že mi připadalo normálně jak aspoň digitálně udělaný prostě Arnold z toho DLCčka pro Mortal Kombat, jo? Kdy musím opravdu uznat, vizuálně oblazený Arnold se mi možná líbil víc v Genesis i v Salvation. Ale prostě viděli jsme o tom asi tak na řekl bych tak 30 vteřin, jo? Prostě on přišel, zastřelil Johna Connora a odešel. Dál se to neviděl, takže tam asi nebylo moc jako šance, aby tam něco pořádně ukázali. Když jsem si říkal, jako, tady vždycky mohl ušetřit prachy tím, že vlastně i by Sára řekla potom v budoucnosti jenom, hele, prostě zjevil se Terminátor, stváří prostě, no, to by ona neřekla Arnolda, jo, ale prostě by řekla něco ve stylu, hele, tak si najednou třeba ten, John Connor myslel, že se nějak vrátil, chtěl obejmout, ono střelil, úplně to nečekal a zmizel nám z dohledu. Nebo mě jako Sáře z dohledu. No, co teda tím hlavně chci říct. První 4 minuty filmu a zabili Johna Connora. Upřímně, když jsem byl na tom v kině, nebyl jsem překvapený, protože mi to nějaký kreténi už dávno vyspoilerovali i v nějakých videích na YouTube, kde už je název Zabitej John Connor. Opět jsem říkal, proč to jako musíte kurvit? Jako, dobrý, to vynecháme. Zabili Johna Connora, tak jsem si říkal úplně, ty vole, tak dík, no, jako úplně mi přijde, že totálně jste jako úplně pohřbili vůbec důvod sledovat Terminátora 2 a vlastně, kdy celý film byl jenom o tom, aby John Connor mohl přežít, aby mohl potom vést do budoucna ty lidi prostě proti těm strojům, jo, ale to je takový hodně složitější, takže tady budu říkat svoje názory prostě na přeskáčku, jo. Kdy někdo říká, je to totální hovadina, neměli tak to postup vůbec zabíjet, když proč ho zabijete, když stejně ho nahradíte někým úplně stejným zase. K čemu se dostanu později, jo. Ale věc je mám prostě tak, že jsem byl hodně na straně, jo. Protože postup jsem se hodně oblíbil. Samozřejmě, když na začátku tady toho Terminátora trojky zabili Johna Connora, tak jsem si neřekl, ty vole, to je úplně stejný jak z Vetřelce 3, kdy zabili vlastně hned na začátku Newt a Hickse. Taky vlastně celý film jste jim fandili ve filmu Vetřelci, abyste pak zjistili, jo, oni jako chcípli už jako, takže nezájem totálně, jo. A přišlo mi strašně divný, že tohle je jedna z věcí, kterou James Cameron kritizoval na Vetřelci trojce, ale vlastně to vždycky sám udělal to samý, jo, protože se podílal na psaní scénáře. Upřímně jako, nějaký lidi říkají, že vlastně to nebylo úplně zbytečný, že vlastně John Connor vlastně zničil Skynet tím vlastně, že zničili všechny Terminátory z Terminátora 2, čemu se opět dostanu, když teda zničili všechny Terminátory,
kde se teda kurva vzal tady ten nový Terminator? No, někde je řečeno, že vlastně Skynety vysal několik, nejenom prostě T-800 do roku 84, aby zabil Sarah Connorovou, a T-1000 do roku 1997, kdy se teda dvojka odehrávala, když byla natočena v roce 91. Ale postupně, že měl nějaký záložní plán, že třeba pošle jednoho třeba do roku 1999, jednoho do roku 2003, prostě jen taková záloha, což je dobrý. A i když byl Skynet zničený, tak ten proces, kdy ty Terminátoři byli vyslaný v tom čase, už dávno probíhal a ten se nedal zničit, nebo smazat. Tak jsem si říkal, jo, jako, jednou se to dává smysl, ale furt mi to trošku jako přijde takový plivnutí do tváře. Ty Terminátoři sáze, kdy vlastně opravdu jste celý první film doufali, že to Sarah přežije, aby mohla porodit Johna. Ve dvojce samozřejmě víte, že John už dávno žije a celý film byl o tom, abyste fandili Johnovi, aby mohl do budoucna zničit Skynet. I když se mu to povedlo předem, tak to vlastně neznamená, splně si svůj účel, chcípni teď, jo. Další problém, co třeba s tím vidím, je, že vlastně teoreticky smrt Terminátora z Terminátora 2, když se vlastně obětoval a skočil do té lávy, nebo se tam nechal prostě snést, byla relativně zbytečná, jako totálně. Když tam vlastně říká... Je ještě jeden čip. A ten se musí také zničit. Ve skutečnosti to teda znamenalo, no, sice jako je tu ještě jeden čip, ale pak tu bude ještě jeden a ještě jeden a ještě jeden. A teoreticky bych vlastně ani se na to nemusel vykašlat, nemusel bych se nechat zničit, mohl bych s tebou někde prostě zůstat a ochraňovat tě před těma dalšíma Terminátorama. Na druhou stranu se je možný, že tady ten Terminátor nevěděl o tom, že Skynet jich posílá víc, jo. Ano, vždycky se to dá nějak vukecat, jo. Proto jsem strašně moc zvědavý, až si pořídím Terminátora Dark Fate na Blu-ray, až tam někdy uvidím ty komentáře tvůrců k tomu, takové ty bonusy, tak jsem zvědavý, co tam přesně k tomu řeknou, jo. Doufám, že to nebude něco ve stylu jako, jo, Edward Fons to objevil na natáčení 2 dny, omladili jsme ho, ale pro příliš jsme museli zabít, tak pokračujeme dál. Ne, chci nějaký kurevský dobrý vysvětlení, proč bylo tak nutné ho zabít. A hlavně, proč takhle zbytečně hypujete to, že jste obsadili opět Edwarda Furlona, když ho digitálně obladíte jenom na nějakých blbých 30 vteřin, abyste ho mohli znova zabít? Teoreticky to mohl být úplně kterýkoliv jiný dítě. A dát mu tam prostě ksit, prostě Johna Connora z dvojky. Mohl to být zůstat utajený. A byl by úplně spokojený. Ne? Takhle jsem si půl říkal vždycky, než jsem šel na ten film. Tyve, co bude asi s Johnem Connorem, jako ten se tam někdo bude schovávat, nebo se mu prostě něco stalo, pe. Ne, objeví se tam, přijde terminál, puf, na srdci. Odejde, konec. Takže v této části jsem byl jako relativně jako překvapený a zklamaný a říkal jsem si, no, tak, tak to bylo zajímavý, tak snad to nějak objasní, jako jestli měl nějaký dobrý důvod. A upřímně, ani ne. Prostě jenom jsme zabili Johna Connora, jenom abychom nahradili někým novým. Danny Ramos, která... No, mi nepřišla zase tak moc zajímavá postava, ale chci se dostanu opět za chvilku až. Na začátku filmu teda zjistíme, že Skynet byl opravdu zničený, ale... Grace teda pochází z budoucnosti, z roku 2042 plus minus, kdy musím říct, strašně moc se mi líbily ty scény, které nám prostě ukázaly tu budoucnost, která vizuálně víc připomínala tu budoucnost ze Salvation, než třeba z prvních dvou Terminátorů, jo. Ale to mě zase tak vyloženě moc nevadí. Kdyby teoreticky bylo nějaký pokračování, což teda nevěřím, protože film si nějak úplně dobře moc nevede v kině, tak bych klidně uvítal, kdyby byla opět zase nějaká linka z budoucnosti víc. Ne zase vracíme Terminátora z budoucnosti do minulosti, aby někoho zabil, ale prostě něco víc ve stylu Salvation, jo? Vůbec by mi to nevadilo. Ale tak teda zjistíme, že v budoucnosti lidstvo opět vyhladila nějaká nová umělá inteligence jménem Legion, což není úplně ideální a... myslím jako to jméno Legion, že už jste to třeba mohli párkrát slyšet. Já jsem třeba znám zase z Mass Effect 2 a 3, kde vlastně taky byla umělá inteligence jménem Legion, jo. Ale říkal jsem si, jo, dobrý, je to něco inovativního, něco novýho. Ale vy vlastně to vždycky zjistíte, že Legion je vlastně jenom přejmenovaný Skynet. Ne doslova, protože se jedná o úplně jinou umělou inteligenci. Ale tam mi právě přijde
strašně hovacký, že tady ta umělá inteligence vytvoří úplně skoro stejný Terminátory. Designově úplně stejný. Cestování časem vypadá úplně stejně. Tak je tam taková ta časová bublina, nebo jak bych to řekl. A to mi přijde taky strašně úplně lajdácký ze strany prostě scénáristů, kteří si řekli, jo, tak prostě uděláme něco novýho, ale vlastně bude to úplně to samý jenom s jiným jménem. Teoreticky, pokud se na to podívat takhle, tak vlastně nějaká takováhle umělá inteligence, proč by vymýšlela zase nějaký roboty, který posílil v čase? Nešlo teoreticky poslat v čase třeba jenom nějakou kapsle nebo nějakou bombu, která by roznesla třeba nějakou virovou nákazu? Samozřejmě, jasný. Zpětně, když mě takhle pozorujete, řeknete, co to je za hovadinu, když prostě ten film se jmenuje Terminátor, tak to musí být Terminátoři. Jasně, ale já prostě chci nějak scénaristicky vysvětlit, proč tam jsou znova opět Terminátoři, který vypadají úplně stejně. Kdyby třeba řekli, hele, buď se nám nepovedlo zničit Skynet, nebo víte, že Skynet se vždycky nějakým způsobem věnuje, i když se tak nemusí jmenovat, třeba se jmenuje Legion, nebo Legion měl nějaký záznamy o Skynetu, ze kterého převzal nějaký třeba designy, nějaký modelu. Jo, tak to v případě beru. A v tom případě je prostě jako blbost. Úplně zbytečný vymýšlet nějakou novou umělou inteligenci, která se jmenuje jinak, když úplně všechno dělá úplně totálně stejně. I want to stand and fight. Nobody else is gonna die because of me. A teď si tu musíme říct teda pár slov o Dani Ramos, kterou teda hraje Natalie Reyes. Ta herečka mi absolutně nevadí, ale přišlo mi hodně divný, proč nahrazujete, nebo spíš takhle. Přišlo mi divný, proč zabijíte Johna Connora, abyste to nahradili tady tou postavou, která je pro mě totálně nesympatická. Nemá nějak moc dobře vyvinutý ten svůj charakter a prostě upřímně nevěřil jsem jí. Prostě, že ona by měla být nějaký novej vůdce lidského odboje. Jako upřímně, jo, byla tam taková ta chvilková scéna, kdy tam vyloženě říkají, ty nejsi vůbec důležitá, to ty porodíš nějakého syna. A já jsem si říkal, je to až úplně takhle doslova, že ona bude zase úplně nová ta Sarah Connor. A pak jsem si říkal, ty vole, snad jako to nebude tak, že vyloženě ona bude ten nový spasitel, že ona bude místo Sary prostě nový John, jo. Kdy, ano, pak to potvrdili, kdy jako nějak mě tak vůbec nevzal, by jsem to jak tak stejně dobře dočekal. Ale prostě ta scéna z té budoucnosti, jak tam ona našla tu malou Grace, mi přišla tak strašně trapná. Prostě tady ta malá holčička, jak tam přišla mezi ty frajery, který tam začala všechny mlátit a hej, jako seru na osud. Elvěžně ještě jak to řekla opět, well, fuck fate. Pé, tady si nás chtěli zastřelit, tak si plně posluš, protože tady Legion to chce, on chce, aby jsme se zabili mezi sebou, my se musíme postavit tomu. A teď tam vlastně Grace vypráví, jak ona vzala nějaký tady ty lidi a udělala z nich prostě skupinu ze skupiny milici, z milice armádu. Já jsem si říkal, ty vole, ty, já jí to vůbec nevěřím. Ty. Kdyby třeba ona byla nějaký prvek budoucnosti, nějaký jiný třeba, která by měla nějaký informace u sebe, důležitý, který třeba v té době ještě neví, nebo kdyby byla prostě v nějakém umělém spánku, kdyby byla v nějaký hibernaci, nebo cokoliv jinýho. Ale prostě tady to bylo všechno zbytečný. V tom případě jste nemuseli zabíjet Johna Connora. Klidně mohlo někde vegetit, někde v nějaký pojebaný chatě. A nemusel být mrtvej. Vůbec. Prostě chtěl bych, aby tvůrci vymysleli něco originálnějšího. Pak samozřejmě se taky zpětně musím říct, hele, ze všech těch postav, co v tom filmu byly, měla Dani úplně nemý vyvinutý ten charakter. Tak si řeknu, OK, je teoreticky možný, že plánovali, že ten charakter trochu vybudujou, nebo nějak rozvětví právě v nějakým případným pokračování, protože opět, stejně jako v Salvation, i jako Genesis, i tady už bylo plánované, že budou další tři nový filmy, jo. Což, jako, já nestranu nechápu, jo. Proč prostě neuděláte kurva jeden film uzavřený a pak si nedáte, hele, když to vydělá prachy, můžeme vymyslet nějaký pokračování. A když to vydělá prachy, tak můžu udělat další pokračování a můžu být nějak trošku lehce propojený. Ne vložně nějaký průser jako Salvation nebo Genesis, kdy vlastně jsme měli jenom jeden film, posralo se to prostě na tržbách a měli jste prostě takový blivajs neuzavřený, jo? Kdy musím říct? Salvation? Nebo ne, víte co? To si nechám až na žebříček. To nechám na potom. A největší díru v logice vidím hlavně v tom, když je Dani nová náhrada za Johna Connora,
kdy vlastně jsme teda teoreticky zjistili, že John Connor je takový nepodstatný, protože vždycky se najde nějaký nový vůdce odboje. Tak vlastně jaký důvod byl vůbec ochraňovat Danny, když zabijete Danny, tak teoreticky stejně třeba, kdyby to trvalo třeba nějaký desetiletí, tak i tak se zase objeví nějaká nová postava. Vždycky bude nějaký nový vůdce odboje. Nevím, proč to vždycky znovu v té době je tak důležité ochránit. Teoreticky jako vůdce odboje může být kdokoliv, kterého by si třeba Sarah adaptovala. Vezme si třeba 5 dětí, každý mu vysvětlí, co se bude dít v budoucnosti, jak moc je důležité, každou vycvičí a může být 5 lidí takhle už připravených dopředu. Nevím, jako to už přemýšlím moc, ale přijme to trošku jako blbost, jo? To nebudu zbytečně rozebírat. No, pak si musíme teda samozřejmě říct něco ke Karlovi. Karl je teda jméno novýho Terminátora té osmistovky, který teda zabil Johna Connora v tom roce 1998 a někam vyšel do hajzlu. Taky nějak moc velký překvapení teda to nebylo, když jsme ho tam viděli někde v té hajdě, že on posílal ty SMSky Sáře Connorovi s tím, že vždycky má zabít nějaký ty Terminátory, který byly vyslaný ještě zpětně Skynetem do minulosti, aby zabili Johna Connora, i když tu dobu vlastně nevěděli, že John Connor už je za první mrtvej. A za druhý vlastně ta osmistovka potvrdila, že Skynet už taky neexistuje. Kdy jediný, co se mi z toho fakt líbilo, bylo, když řekl Skynet byl zničen, ty jsi mě osvobodila. To je sice hezký, ale pak tam prostě padaly takový slova ve stylu a když jsem Johna zabil, tak jsem prostě pocítil tvoji bolest a bylo mi to líto, tak jsem chtěl prostě dát tvýmu životu smysl, stejně jako ty si dal potom tomu, že jsem začal starat o svou rodinu. A já jsem si úplně říkal, brzdi. Jaká lítost, kurva. Já si přesně pamatuju, když Kyle Reese říkal Sáře Connorovi v Terminátorově jednice, v tom autě. Ten zabiják tam někde čeká. Nedá se s ním vyjednávat. Nemůžete ho umluvit. Necítí žádnou lítost, výčitky, svědomí ani bolest. Takže nevím, kde se v novém Terminátorovi vzalo tady to nějaký svědomí v něm, jo. Na jednu stranu pochopím, kdyby měl třeba zaplý to myšlení, aby se mohl nějak adaptovat, stejně jak to udělali třeba v Terminátoru 2 v té vymazané scéně, kterou pokud jste neviděli, tak je super. I tak, pořád je to stroj, který nemá mít žádný výčitky. Prostě měl nějaký úkol, splnil ho, tak bych třeba čekal, že prostě někam jenom zaleze a bude tam prostě stát třeba 120 let, dokud prostě se mu nevybou baterky. Nebo se třeba sám vypne. Ne, že si řekne, tak jsem splnil misi, John je mrtvej. Ty vole, jako je mi fakt líto tý sár, jako asi jsem to neměl dělat, tak... No tak asi budu vychovat rodinu, no. A můj vztah jako s tou frérkou nebude vůbec fyzický. Co? To je třeba část filmu, kterou bych rozhodně potřeboval vysvětlit od tvůrců. Jak se k tomu dokopali, jak teď to vymysleli, proč tohle a tohle. Nechci by tam slyšet nějaký pojebaný odmlky nebo přeskakování jako no jako to neřeš, jako víš co, jako to bylo hlavně pro příběh, jako aby jsme viděli Terminátora prostě zase s něčím novým, prostě aby to nebylo furt stejný dokola. Ne, já tam prostě potřebuji jako logiku v tom filmu. Prostě potřebuji odůvodnit, proč se choval tak, jak se choval. Proč měl jenom emoce? Asi to možná chci moc, co? Tak sorry. Pak už to máme jenom takový hovadník, jo, na kterým jsem se vždycky jenom trošku pozastavil. Třeba věc týkající se třeba RF9, což je ten nový Terminátor, kterého hraje Gabriel Luna. Ve filmu mi trošku vadilo, že naše hrdiny vždycky naháněl, nebo spíš vždycky je vyhledal přes nějaký satelity, kamery, bankomaty, nebo cokoliv prostě třeba z rozpoznávání obličejů. Což na jednu stranu chápu, že v dnešní době je asi nejjednodušší způsob, jak někoho najít, jo. Ale na druhou stranu mi to přijde ze scenaristického hlediska takový líný, jo, strašně. Když se mi třeba strašně moc líbilo v Terminátoru 2, jak se třeba T-1000 a T-800 naháněly jako kočka a myš, jo. Kdy opět je to třeba vymazaná scéna. Ale zamysleli jste se třeba někdy nad tím, jak vlastně T-1000 věděl, že má najít Johna Connora v tom blázinci, kam šel zachránit tu svou mámu. No? Ta vymazaná scéna by vám prozradila, že T-1000 prohledal teda ten dům, ve kterém teda byl přestrojený za tu pěstonku, zjistil teda, že mu teda T-800 hal s tím Wolfem, jak se jmenuje pes? Max. Shannon, co je to s Wolfem? Chceš mu štíkat?
Wolf je OK. Tak tam teda zjistíte, že vlastně on byl teda napálený a on potom teda prohledá Junovo pokoj a tam teda najde dopisy, který mu posílal Sáře Gonrový do toho blázince. Proto teda věděl, kam má přesně zajít. To je taky zajímavý. Kdyby se prostě ta tisícovka napojila někam na sledu, to jo, tam je na dálnice, kolky jedu tam, ty budu je zabít. Tak je takový nudný strašně. Jako nevím proč. Je to takový jako takový hodně velkou obkliku, ale pořád, pokud tam je nějaká logika, musím to brát jako dobrý. Když si možná říkám, OK, jako možná bych se hádal, ale s logikou se fakt hádat nelze. Pak tam třeba máte scénu, ve které tam Sára Connorová přijde za nějakým generálem nebo prostě za nějakým vojákem, který má předat EMP. Když jsem si říkal, OK, tak Sára je hledaná asi ve všech státech. Má nějaký kontakt u armády, který teda předá něco, tak jsem si říkal, ty vole, úplně na ferovku. To je syn Milesa Dysona, Danny. Tak co, řekneš to? Nic. Furt jsem říkal, ale furt to může být on, furt neřekl jeho jméno. No, nakonec jsem si po 5 minutách řekl jeho jméno, bylo to úplně jiný jméno a jsem si říkal, proč neřekl, že to je fakt jako ten jeho syn, což by dávalo smysl, ne? Kdyby ona měla ty kontakty. To mi přijde jako úplně taková strašně nevyužitá příležitost tejto. Promarněná. Zbytečná. Ale dobrý. Pak teda obecně k tomu filmu musím říct, že tam je docela dost scén, které jsou vyloženě vykrádání těch ostatních filmů. Nebo možná jako něco jako omáš, jako podsta nebo takovýho, ale je tam docela dost. Tak třeba začneme teda s Grace, což je vylepšený člověk, ale teoreticky to můžete brát i tak, že vlastně Turci vzali ten nápad z Terminator Salvation, kde vlastně měli takovýho hybrida člověka a Terminátora, který hrál Sam Worthington, který, jak se jmenoval, Marcus Wright, který mi přišel teda jako zajímavější postava, jo. Nebo takhle. Grace mi přišel zajímavější postava, ale místo Grace bych vizuálně radši viděl Marcuse. No jo. Můžete se posrat, ale ano, radši bych tam viděl Sam Worthington. Pak tam třeba máte třeba tu scénu, kdy tam vlastně Grace řekne tý Denny, ať jí vezme tu nějakou napájecí baterii nebo co, ať tím zabije toho Terminátora. Tak jsem si říkal, halo? To je přesně úplně převzatý zase z finále Terminátora 3 Spoura strojů, kdy tam vlastně T-850, což tak je Arnold, vezme nějaký ten svůj, já nevím, palivový článek nebo co to je a narve to TX do držky, jo. O čemž vlastně ještě musím se zmínit, že vlastně i teoreticky Rev9 jako vizuálně připomínal, nebo aspoň tou technologií připomínalo hodně TX, kterou hrála vlastně Terminator 3 Christina Locke, nebo jak se vyslovuje. Nespomenu si. Ale tady ta postava, víte co. No a pak tam ještě třeba byla scéna, samozřejmě jak tam třeba Sára kouká vložně na to dno, na Terminátora, který tam vlastně říká pro Juna a spála se tam. Což vlastně zase bylo převzatý z Terminátora 2, kdy tam vlastně skočil do té lávy, jo. Což teoreticky teda teď víme, že to bylo totálně úplně zbytečný. A takovýhle scének je tam samozřejmě víc, jo. Nebo hlavně třeba koncept starého Arnolda jako Terminátora je vlastně zase převzatý z Genesis, jo. Kdy vlastně poslali Terminátora mladýho do 50. let a pak vydržel ze Sárou do 80. let. Tady to je vlastně obráceně, kdy ho poslali do 98. a vydržel nějakých 22 let až do přítomnosti, plus minus. Počkat, 98? 22 let? Takže to neodehrál v roce 2019 a 2020. Zajímavý, to mě nenapadlo do teďka. Nevím teda, proč zbytečně to posunul rovok, ale jo, fajn. No, a to by bylo asi nějaká bezkratce všechno, co jsem chtěl říct teda k tomu spoilerovém pokecu k filmu Terminator Dark Fate. No, upřímně, pokud by vznikly nějaký další filmy, chtěl bych je vidět. No jako upřímně, pravděpodobně asi ne, když to tak řeknu, tak pokud by vznikl nějaký další film, tak bych asi chtěl, aby změnil trošku koncept toho. Protože poslat zase nějakýho Terminátora z budoucnosti sem už by bylo jako fakt docela magořina. A já bych možná třeba uvítal nějaký ty scény z budoucnosti, nebo klidně i možná celý film z budoucnosti, jako třeba byl v Salvation. Ale v tom případě vlastně přijdete o všechny ty hlavní postavy, kdy Grace už je vlastně mrtvá,
nevidím vůbec nějaký důvod, jak by tam odůvodnili, že tam objevil zase další Terminátor s ksichtem ze starého Arnolda. A samozřejmě pokud by se odehrál v budoucnosti, tak by Linda Hamilton jako Sarah Connorová už byla dávno mrtvá, jo? Takže nevím. A jako aby byl hlavní postavou filmu, nebo aby byla hlavní postavou filmu Danny, upřímně to asi ne, to bych nedával. Ano, možná můžete vymyslet nějaký zajímavý postavy kolem ní, ale i tak si myslím, že taková ta ústřední čtveřice už prostě skončila. Žádná Sarah Connorová, žádný John Connor, žádný Kyle Reese a žádný původní Terminator. To je asi tak všechno, no. Upřímně, opravdu nevím, co by pro tyto značku měli další vymyslet. Já si myslím, že prostě fakt nejlepší se udělat na prvního, druhého Terminátora a konec. Pokud chcete, tak si klidně podívejte na Dark Fate, což asi nejlepší varianta prostě pro třetí film. Pokud vám to nestačí, podívejte se na Spouru strojů a pak Salvation. A pokud budete zrovna chlastat nebo hulit, tak se můžete klidně podívat na Genesis. A nebo je to taky možnost, že po prvním a druhém Terminátorovi se můžete podívat i na seriál Sarah Connor Chronicles, což je vlastně po češtině příběh Sarah Connorový, který nebyl vůbec špatný jako seriál, ale po druhé sérii byl teda zrušený s tím, že zůstal ten příběh docela otevřený, takže je to taky docela vohovně. Takže já si myslím, že jako ideální by bylo asi nechat franšízu Terminátora prostě u ledu zatím a počkat třeba nějakých plus minus 20 let, což už teď možná já tu dobu ani nebudu, s tím, že prostě se objeví třeba nějaký nový režisér nebo prostě někdo s nějakou vizí, jak tu značku zase znova nakopnout a rebootovat. No, a kdyby to teda asi zatím bude všechno, tak se mějte a vy mi dolů do komentářů napište teda, teď už můžete se spoilerama, jak se vám teda líbil nebo nelíbil film Terminator Dark Fate. A kdyby to teda zatím bude všechno, tak se mějte a čau. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.